takže čusli, já si to mohu prvního pranku. Nejste, že jsem tady takhle jako župan, protože jsem stála na podobně, že bych na něj natočil prank. No a mám tu šláčku. Je to, jinak je to prank na Froga, jo, na spí. A tak mi prostě napadlo, že bych na něj natočil prank se šláčkou a jsem to nám dal na ruku. A nebo on se to určitě všechno, že špatně spí. Takže tady mám můj zubní kartáček, z kterého jsem si dal ten kartáček, já vám to ukážu prostě. Tady to, že jo? A snadal jsem to z toho a zapnu to u jeho obličeje. A tu šlehačku, nevím jestli použiju, spíš asi bych chtěl tady to nějakou vystrašit. Já mám usnul asi před půl hodinou, takže nevím jestli to vyjde. A jestli to vyšlo, tak prostě tohle video vyjde, no. Jinak ještě jsem mluvila teda jednou za to, jak vypadám, ale... stále jsem to říkal, no, že to teda budu zkusit. A... tak pro info, ta šlehačka podle mě tam v té lednici byla hodně dlouho, takže ne, tohle nová, tam to bylo skoro prázdno, takže tohle nová, no. A já to teda beru a už asi půjdete se mnou a doufám, že se mi to povede, já se těším. OK, takže prank se povedl, jsem za to fakt rád, ty vole, je nasraný, nadává tam na mě úplně sáčky. No a on se toho dostane ráno, byl v pohodě. Jinak děkuju za těch 200 odběratelů, chtěl jsem dát takovou menší informačku, že to video za těch 200 subscribe vyjde až v létě, ne, na jaře, až budeme moci z něj ve skytu. A bude to točený z mýho dronu, z mý kamery, i z mýho mobilu, i ze zrcadlovky. Takže doufám, že se vám to líbí, že se na to těšíte asi tak jak já. No a u dalšího pranku mějte se, čus!